Tadeáši. Dome, hop. Už té škody. Dobře. Dobře. Jdeme tu, na zem, hop, jedem. Co vy, Martina? Co jo? Máme rukama hrát. Škoda. Širku tam má. Dobře to, Majdo, dobře. Sleduj. Čas. A znovu. A pojď, hop. Ano. Do nožky, ještě do nohy ho najdi. Pus! To je pomalý. Ano, Luky! To trvá dva dny, tak jednu kliku a střílím. Stále, Gábo. Netu, vem si to. Už tady má víc chláp, hej! Vávčo, proti míči! Nevadí, dobře, pojď, asi! Pindo! Neve! Nedělejte se o ty, hajte! Vy čekej, tak si pro ten bal. Ano, a nahoru! Jseš sám, a zlapa, zlapa! Fauli! Po zemi ránu, po zemi ránu, jdeme tam! Dobře to, Majdo, dobře. Pojď, jede. Pořád, Maťa, jste uděláte. Macha. Dobře, Ondro, ale dobře. Pojď asi, pojď. Jdeme, Tome, rozbíjej to. Dobře jsi to myslel, ale dobře to dávám. Pohačilo, ano. Zaber ho, zaber. Dobrý. Na,